Čus, já jsem zpátky s novým videem, měl jsem teďka trošku delší pauzu v natáčení, ale doufám, že se do toho teďka vrátím, vypadá to, že i počasí by nám mohlo přát. No a jak vidíte, jsem ve Strašnicích ve skateparku, jsem tady dneska s Martinem Maškem, takže pojezdíme to tady a myslím si, že to bude docela zajímavý. Ale minule, když jsme tady spolu jezdili, tak to bylo na tvůj kanál a hráli jsme klasickou Game of Bike. Dneska jsme si říkali, že bychom tomu mohli taky dát nějaký koncept, ale když my mezi sebou hrajeme Game of Bike, je to trošku složitý, protože ten jezdecký styl je hodně jiný. Martin tady prostě je schopný dát na plošinku úplně neskutečný triky a já zase třeba radši jezdím nějaký větší transfery a tak. Takže uděláme to, bude to takový souboj, BMX versus horský kolo. Ale budeme se střídat, dáme takových třeba 8-10 kol a každý vždycky přijde s nějakým co nejlepším trikem a bude na vás rozhodnout v závěru, čí ježdění se vám líbilo víc. Takže určitě nám potom napište do komentářů, co se vám líbilo nejvíc a kdo si myslíte, že z toho betlu vyšel vítězně. Ok, to zní zajímavé. Tak jo, jdeme na ježdění a ty jsi tady host, takže budeš mít privilegium začít prvním trikem. Říkali jsme, že to bude buď jeden trik, nebo dva triky jakoby do serky. Takže já si dám za začátku takovou serku, pojedu jenom v rádiusu, dám vlastně vip v rádiusu a 5-4 tady do serky. Ok, jo? To zní dobře. Yes! Dobře. No, tak to bylo docela z ostra začátek. Thanks. Tak já budu mít jako první věc, využiju taky tady to L-ko a bude to taková kombinace dvou triků, dám tady backflip na plošinku a 108 jde do feky do té mini rampy. Možná to tam je vidět, ale na first try úplně pohoda. Dobré. A po tomhle tom triku, co vlastně dal Kuba, tak mě inspiroval a dám kámo backflip z LK vlastně nahoru a barrow in do rádiusu, aby jsme to taky trošičku zaflipovali a nebyli pozadu. Op. Oh. Yes. Jo, dobrý. Litrovica. Yes. Hele, tak já teďka zvolím jeden z mých tady oblíbených transferů, to je z toho L-ka tady do mini. Tady dáme nějakou bar spinovou kombinaci a potom to samozřejmě vede na ten step up, na ten schůdek, takže tam ještě k tomu potom něco přidám. Že bude takový kombo dvou triků, doufejme. No, tak to ne. Yes. Tohle. Tak kolo třetí. Super, máme teda round 3 a dám 7-2 kámo, tamhle z toho L-ka nahoru. Dobře. Jako třeba já mám 7-2 samozřejmě rád, ale vím, že tady 7-2 určitě žádnou nedám. Tady jsou malý jump jakoby. Takže já musím odpovědět jediným něčím jako větším, to je prostě. Tak ty jsi dal tady tu 7-2, tak já bych dal na tribunu 3-6. OK. Yes, kámo. Taková strašidelná dost, tyva, ale... Jezus. Je to hrozný, no, ten nádus je rychlej, takže to je vždycky takový nepříjemný. No. No, jasně. Kvality. Přesunuli jsme se do té malé části a trošku předpokládám, že tady to bude taková tvoje dominanta. Takže dám 108 barspin nahoru na pyramidu a half cup tailwhip vlastně do dopadu. Uvidíte, jak to vypadá. Mega technika. To pro mě jako není. Yes! Yes. Z toho se přesně já bojím, já bych to asi nedělal, tohle z toho. Kubo, dobře.
Dobro, takže jsme zpátky v parku a vybral jsem si teď vlastně tenhle sem funbox a zkusím tam vlastně double whip. No. Yes! No, tak já využiju ten stejný funbox nebo ten stejný transfer. Ty jsi dělal double whip, tak já dám něco dalšího hlavou dolů a dám flip no hand. Je to docela rychlý takový, takže to vždycky potřeba tam rychle hodit, tak uvidíme. Doufám, že to půjde rychle. Top, kámo. Libový. To ale byl rychlej teda, ale protažený orel, ne? Yes. Tak máme 5 rund už za sebou, tak ještě dáme tak 3. Okay. Vidíme. Yes. Tak teďkon dáme vlastně nečekaně L-ko, moje oblíbený, moje oblíbená rampa. Dáme vlastně sérku bar spin do pedal feeblu, přeskok do pedálu, bar in, vlastně do radiusu a zatím hnedka flare. Moc jsem tomu nerozuměl, co to přesně bude, takže se sám nechám překvapit, ale zní to zajímavě. Yes. Jestli to yes! Ty vole, no. Myslím, že si půjdu trošičku prdeláč, ty vole, naštěstí jsem to tam nějak dotočil. Dobrá technika. Dobrý, yes. Masakr. Ještě jsme nedělali žádný manuály, tak já bych zkusil vstoupit do tohohle, z toho teritoria a zkusím takový manuál v oběd tady opravdu půlku toho parku, taková moje verze techniky. OK, na first try. Uvidíme. Dobře, bomber, na first try. Ty kráso, na první pokus. Ty vole. Vidět na kameře, ale. Ty vole. Škoda. Krom Martina je tady teďka i Tomáš Zejda, takže zahostuje v tomhle tom videu aspoň jedním trikem. Konečně jsem se dostal do videa. Musí, aspoň jeden trik. Ty debil, to vybouchne podle mě každou chvíli. Já mám tak. Vidíš to, ale šel jsem do toho naplno. Jo, jo, co? Ty vole, tak teď jsem fakt nervózní na tu kameru. Yes! No teda, ale trvalo to. Dobře. Tak co, dobrý. Hele, já jsem spokojený, hele, ve skateparku, jak za mladá, starý známý tváře, že? Všechno souhlasí. Tak jo, další překážku, kterou jsem si teda vybral, a aby jsme to furt nedělali z toho kráteru nebo z toho velká, pojedem na step up, zkusím vip do bar spinu. Protočit rám a řídka za jeden let. Piči, do devade. Yes! Rozmýšlel jsem, jestli to tam mám mrdnout a prdl jsem to tam, že je to tam. A na tu tvoji techniku, já samozřejmě můžu odpovědět jedině nějakým dalším transferem. Tenhle ten transfer z toho L-ka do toho kráteru není úplně dlouhej, ale ten dopad je mega prudkej, takže je to docela těžký. Mega scary. Takže zkusíme, zkusím dát tohle to. A když to půjde, tak možná je nějaký trik do toho. Ty jo. Ne. Ty jo, dobře. Musím říct, že jako z toho mám docela radost. Že říkám, jenom no hand, ale jako tady to mega pěkně rozpumpovalo srdce teda. Fakt hustý. Tak dáme ještě jednu rundu, yes. A Martin chtěl dát ještě něco na tribunu, takže já se připojím.
Já tam dám první. Barbar. Prostě to tam zandám. Tak, těšíme se. Yes. Ještě jedno? Yes. Yes. Ještě lepší teď. Vin. Os. Yes. To je dobrý, ale hodně pěkný. Zakončeníčko ve stylu. Takový prazvláštní, ale beru to. Yes, začíná nám kapat, takže ideální chvíle na to ukončit. OK. Tak jo, to bude zježdění všechno. Napište nám teda do komentářů, kdo si myslíte, že pojezdil dneska líp. Samozřejmě je to můj kanál, takže doufám, že tam budu mít nějaký preference z vaší strany. Uvidíme. Ne, každopádně, hele, díky moc, Martine, dobrá session dneska tady ve Strašnicích, takže to už bude úplně všechno a budu se těšit příště zase na viděnou. Taky moc děkuju a díky Kubovi ještě jednou, byla to libová hra. Čus. Mějte se pěkně, čus!